Červenec 2026. Jeden z nejničivějších ruských leteckých prostředků, nadzvukový taktický bombardér Suchoj Su-24M, se připravuje na vzlet ze základny Saky na západním pobřeží Krymu. Vybaven plným nákladem přesně naváděné munice. Tento jediný letoun má potenciál způsobit zkázu v ukrajinských městech a obcích, zanechává je za sebou jen smrt a zkázu. Co však Rusko zatím neví, je to, že tento konkrétní letoun už nikdy neopustí runway. Protože 2 ukrajinské útočné drony řízené umělou inteligencí míří přímo na něj. A už za okamžik dojde k zásahu. Tyto drony také neřídí běžní operátoři. Ovládají je ti nejlepší z nejlepších. Elitní bojoví potápěči, kteří podnikli zrádnou cestu hluboko za nepřátelské linie a do okupovaného území. Aby našli a zničili toto letadlo za miliony dolarů a zabránili mu, aby si vyžádalo další ukrajinský život, strávili týdny přípravou na tento přesný okamžik. Týdny nenápadného sledování a riskantních příprav se chystají vyvrcholit explozí. Zní to jako scénář z velkorozpočtového hollywoodského trháku. Ale tohle je skutečný, šílený příběh o tom, jak tým ukrajinských supervojáků zničil jeden z nejlepších ruských taktických bombardérů. Kapitola 1. Začátek konce. Letecká základna Saky se nachází poblíž malé přímořské osady Novofedorivka na Krymu. Její historie sahá téměř 100 let do minulosti. Nacisté zde během druhé světové války postavili runwaye a některé z nejznámějších osobností historie, jako Winston Churchill a Franklin D. Roosevelt, zde přistáli. Na Saky ke konci konfliktu, a když se posuneme do současnosti, Saky se stalo jedním z nejcennějších strategických míst pro ruskou armádu. Znovu a znovu z tohoto místa startovaly bombardéry a stíhačky, aby schazovali bomby a odpalovali rakety na cíle. Po celém jižním Ukrajině Rusové opakovaně využívali svou kontrolu nad Krymem, aby zasypávali další oblasti ukrajinského území palbou. Ale v létě 2026 se situace obrátila. Ukrajina zahájila svou nyní ikonickou kampaň Middle Strike. Za použití dronů a raket bombardovala pozemní koridor spojující Krym s ruskou pevninou. Zaměřila se také na místa po celém poloostrově. Likvidovala protivzdušnou obranu, velitelská stanoviště a logistické uzly, aby drasticky snížila schopnost Ruska uplatňovat vojenskou sílu z okupovaného území. Saky bylo jedním z těchto míst a 24. června tam oficiálně začal měsíc ohně. Ukrajinská bezpečnostní služba SBU spojila síly s kyjevskou speciální jednotkou Alfa, aby zorganizovala ničivý útok na leteckou základnu. Vyslali roj útočních dronů na jedno použití do vzduchu, které rychle zamířily na Saky a další cíle na Krymu, včetně vojenského letiště Gvardijska a Kerčského průlivu, úzký vodní tok spojující Krym s ruským Krasnodarským krajem. Byla doba, kdyby tyto drony byly snadno zničeny ruskou protivzdušnou obranou, ale to už není pravda. Ukrajina postupně oslabovala štít Krymu v průběhu času. Ničila například radarové stanice, systémy protivzdušné obrany Pancir a raketové baterie S-400. Proměnila to, co bylo kdysi jedním z nejlépe chráněných území impéria Vladimira Putina, v měkký a snadno zasažitelný cíl. Jejich drony se téměř bez odporu vznášejí vzduchem. Zbývající ruská obrana je příliš pomalá a je jí příliš málo na to, aby s tím něco udělala, když se blíží k základně Saky. Jejich cíle, 4 letecké hangáry, slouží k uskladnění a zabezpečení stíhaček a bombardérů. Rusko se už roky spoléhá na stíhačky a bombardéry v nich uložené, aby šířilo chaos po celé Ukrajině. Síly Kremlu nemohou dělat nic jiného, než sledovat, jak se ničení rozvíjí, když drony zasahují své cíle. Ve výbuchu zuřivosti, plamenů a kouře jsou zasaženy všechny 4 hangáry. Jejich slabé stěny povolují pod tíhou výbuchů dronů, což způsobuje nevyčíslitelné škody na jakýchkoliv letadlech ukrytých uvnitř. Během okamžiku se jedno z nejcennějších ruských vojenských zařízení proměnilo v hořící peklo. A tohle je teprve začátek. Saky má právě zažít stejný druh pekla, jaký Rusko nutí Ukrajince snášet od roku 2022. A některé z nejelitnějších ukrajinských jednotek už plánují ještě větší misi, která zaručí úplnou likvidaci jednoho z nejdůležitějších kusů vybavení nepřítele. Kapitola 2. Následný útok 1. července 2026. Od předchozího útoku uplynul sotva týden. Požáry v hangárech na letišti Saky byly téměř uhašeny. Husté sloupy kouře, které zaplnily vzduch, se konečně rozptýlily a ruské opravárenské týmy nyní posuzují rozsah škod způsobených při prvním úderu. Ale Ukrajina rozhodně nemá v úmyslu nečinně přihlížet a dovolit Rusku, aby se vzpamatovalo. Má v plánu udeřit na Saky znovu a znovu, tvrději a brutálněji s každým dalším úderem, bez slitování, dokud celá základna a vše v ní nebude navždy vymazáno z mapy. Protože pokud je Saky pro Rusy tak důležité,
je stejně důležité pro Ukrajinu toto letiště srovnat se zemí a zajistit, aby z něj už nikdy nevzlétla ani jedna ruská stíhačka nebo bombardér. A tak, zatímco se prach z prvního útoku sotva začal usazovat, ukrajinské drony se znovu vydávají do vzduchu. Znovu. SBU je mozkem tohoto útoku. Nasazuje některé ze svých nejlepších operátorů a nejničivějších dálkových útočních dronů, které urazí mnoho mil přes okupovaná území a dostanou se až do vzdušného prostoru Krymského poloostrova, přičemž obcházejí stále slabší ruskou obranu. Stejně jako při prvním útoku jsou jejich cílem různé hangáry, rozeseté po celé základně. Ruští velitelé mohou být tvrdohlaví, ale nejsou natolik hloupí, aby nechali letadla stát na runwayích nebo otevřených plochách, kde by je mohly snadno zničit ukrajinské drony. Místo toho jsou všechna nepřátelská letadla ukryta uvnitř těchto hangárů, které poskytují alespoň určitou úroveň ochrany. Ale pokud by Ukrajina dokázala tuto ochranu narušit, nebo dokonce narušit statiku těchto hangárů a způsobit, že se některé jejich vysoké stěny zřítí k zemi, mohla by konečně zničit letadla v hodnotě mnoha milionů dolarů ukrytá uvnitř. O to v této misi jde. Odstranit ochranné vrstvy, udělat díly do hangárů, na které se Rusko spoléhá, aby udrželo svou flotilu bombardérů v bezpečí. Způsobit takové škody, které připraví cestu pro ještě silnější útok příště. Zajistit, aby Saki zůstalo slabší a hůře bránitelné než dříve. To je cíl a ukrajinští piloti dronů se na jeho dosažení plně soustředí. Řídí své bezpilotní letouny, tedy UAV, směrem k cílům. Vyčerpaná ruská obrana je nedokáže zastavit. Když 7 dronů zasáhne hangáry, ukrajinští zpravodajci později potvrdí, že 2 z těchto hangárů ukrývaly některá z nejlepších ruských bojových letadel, včetně stíhacích letounů Su-30 a Su-30SM. Jejíž hodnota se podle konfigurace pohybuje mezi 30 a 50 miliony dolarů za kus. Su-30SM je obzvlášť důležitou součástí letecké hrozby Kremlu. Silně modernizovaná verze původního Su-30 Flanker C Su-30SM může nést zbraňový náklad o hmotnosti až 8000 kg. Má 12 vnějších závěsníků a může dosáhnout maximální rychlosti přibližně 2120 km za hodinu a má bojový rádius až 1500 km. Tyto technické specifikace umožnily tomuto letounu a dalším podobným provádět nespočet bojových operací proti ukrajinským městům, obcím a malým osadám. Rok co rok z letiště Saki odlétala letadla, naložená klouzavými bombami a přesně naváděnými střelami, vypalovala svou munici z relativního bezpečí krymského vzdušného prostoru a ničila ukrajinské vojenské cíle i civilní infrastrukturu v oblastech jako Cherson a Záporoží. Ale to už se dál dít nebude. O to se postarají ukrajinské týmy operátorů dronů. A zatímco někteří z operátorů slaví zpátky na základně a sledují hořící hangáry na svých displejích, další jednotka se přesouvá do pozice v mnohem nebezpečnější oblasti, hluboko za nepřátelskými liniemi. Kapitola 3. Do nepřátelského území. Útoky na leteckou základnu Saki byly až do tohoto bodu účinné, ale podařilo se zasáhnout pouze infrastrukturu letiště, hangáry, nikoli letadla uvnitřních. Je velmi pravděpodobné, že při těchto útocích došlo k poškození některých letadel uložených na základně Saki a přesto dostali Rusy do obtížné situace, protože obrana základny byla pomalu, ale jistě oslabována. Zároveň se věřilo, že samotná flotila zůstala většinou nepoškozená a Rusko mělo stále potenciál zahájit z Krymu ničivé útoky na Ukrajinu, pokud by se tak rozhodlo. Pokud měli síly Kyjeva skutečně ukončit tyto útoky, museli upravit svou taktiku. Museli zasáhnout přímo samotná letadla, což však byl mnohem náročnější úkol. Rusko drželo letadla v hangárech, kromě krátkých okamžiků před zahájením bojových operací, kdy byly bombardéry přesunuty na runwaye a připraveny ke startu. Bez nějaké formy nepřetržitého dohledu na Saki by ukrajinské síly nevěděly, kdy k těmto misím dochází. A i kdyby znali datum a čas plánovaného bojového letu, jejich drony by stále musely urazit dlouhé vzdálenosti přes okupovaná území až na Krym. Během té doby by je pravděpodobně zachytily ruské radary nebo pozemní jednotky, které by pak mohly předat zprávu do Saki, že se blíží bezpilotní letouny a tím dát svým kolegům čas přesunout letadla zpět do hangáru před samotným útokem. S tím na paměti byl jediný způsob, jak téměř zaručit úspěšný úder na bojové letadlo, vypustit drony zpoza nepřátelských linií, kde museli urazit jen relativně krátkou vzdálenost, aby zasáhli své cíle. Takto nebezpečná mise vyžadovala ty nejlepší jednotky Kyjeva. Bojoví potápěči speciálních sil z Centra speciálních operací Omega Národní gardy. Přesněji řečeno skupina Omega, jak je běžně známá, je složena pouze z elitních příslušníků speciálních sil. O nich samotných nebo o jejich způsobu operací se ví jen málo. Kromě toho, že jsou ti nejlepší z nejlepších
A když Ukrajina potřebuje provést mise, které jsou obzvlášť riskantní, složité a důležité, obrací se právě na Omegu. Jak je u takové jednotky speciálních sil obvyklé, o operaci Omegy bylo zveřejněno jen málo podrobností. V Saki se však předpokládá, že tým bojových potápěčů dostal za úkol proniknout za frontovou linii, infiltrovat okupovaná území a případně se vydat do vod Černého moře, aby se přiblížili v Saki. Pozorovat leteckou základnu, aby zjistili více o tom, jak tam Rusové operují, a provést překvapivý útok na skutečné letadlo a zanechat nepřítele bez jakékoliv možnosti se bránit. A tak v posledních týdnech června a na začátku července, zatímco ostatation dronové posádky plánovali a prováděli své útoky na Saki, potápěči Omega už byli na cestě na Krym. Tiše se pohybovali stíny, cestovali hluboko za nepřátelské linie do stále nepřátelštějšího území. Každý den jejich cesty byl plný nebezpečí, každý jejich pohyb mohl být jejich poslední. Kdyby je ruské jednotky v oblasti dokázaly najít, mohlo se pokazit tolik věcí, když se přibližovali ke svému cíli. A to vše při přepravě. Museli převážet bezpilotní letouny potřebné k provedení útoku a zároveň plánovat svůj únik zpět na Ukrajinu, aby zůstali o několik kroků před svými nepřáteli. Ale právě proto byli vybráni, protože mají jedinečnou kombinaci dovedností a zkušeností potřebných k tomu, aby zvládli ty nejtěžší výzvy. A v polovině července konečně přišel okamžik jejich největší zkoušky. Kapitola 4. Úder na Su-24M. Každý den, který bojoví potápěči trávili na Krymu a v jeho okolí, je vystavoval zvýšenému riziku. Nemohli si dovolit trávit příliš mnoho času tak hluboko za nepřátelskými liniemi a věděli, že pokud by byli spatřeni nebo chyceni, byl by to jejich konec. Nebyla by žádná záchranná mise, žádný pokus o jejich vyvedení, žádná šance na přežití. Pravděpodobně by byli na místě zlikvidováni nebo zajati a brutálně vyslýcháni Rusy kvůli informacím o ukrajinských operacích. Přesto pokračovali dál, přesvědčeni, že jejich konečný cíl stojí za riziko, které podstupují, aby ho dosáhli. Z dálky pečlivě sledovali leteckou základnu, prohledávali letištní plochu po jakýchkoliv známkách života a, co bylo ještě důležitější, po jakýchkoliv letadlech, která by mohla být připravována k náletu na Ukrajinu. Nakonec to spatřili. Su-24M, jinak známý jako Fencer. Tento taktický bombardér do každého počasí pochází ještě z dob Sovětského svazu. Do služby vstoupil v roce 1974 a brzy se ukázal jako jeden z nejdůležitějších leteckých prostředků Sovětů. Přibližně 1400 těchto letadel bylo následně vyrobeno, přičemž některá byla odeslána do dalších zemí. Mnohá z nich byla použita v konfliktech, jako byla sovětsko-afgánská válka, první a druhá čečenská válka a syrská občanská válka. Su-24M, vybavený 2 proudovými motory Ljulka, může dosáhnout maximální rychlosti přibližně Mach 1,35, tedy přes 1000 mil za hodinu. Má 8 vnějších závěsných bodů a kapacitu nést tisíce liber bomb spolu se 6 hlavňovým rotačním kanónem a četnými raketovými bloky pro vzdušné souboje. Je to zásadní a cenný prostředek ruských vzdušně-kosmických sil a zároveň vysoce prioritní cíl pro Ukrajinu, které se od začátku války podařilo zničit více než tucet těchto letadel. Když bojoví potápěči spatřili Su-24M na stojánce, věděli, že je to příležitost, kterou si nemohou dovolit promarnit. Naštěstí měli pro tuto práci dokonalé nástroje. Drony Hornet, vyráběné americkou společností Swiftbeat, stojí přibližně 10 až 11 tisíc dolarů za kus. Tyto útočné drony byly speciálně vyrobeny k ničení nepřátelského vybavení a vozidel a Ukrajina je v poslední době velmi efektivně využívá. Mají trup vyrobený z expandovaného polypropylenu a uhlíkových vláken, motor s hodnotou 300 kW a baterii s kapacitou 10 000 mAh. Pneumatický katapultovací startovací systém a jak vnitřní, tak satelitní navigační systémy pro nalezení cíle. Hornet je vysoce efektivní bezpilotní prostředek. Nese tvarované tříštivé hlavice navržené k detonaci při nárazu a je také vybaven 2 denními kamerami, které mu pomáhají najít cíle a usnadňují navigaci. Kromě toho se Hornet může pochlubit také systémem umělé inteligence, který využívá k navádění na cíle v závěrečné fázi letu, takže ani nemusí být ručně řízen, aby zasáhl jakýkoliv nepřátelský cíl, který má zničit. Tyto vlastnosti udělaly z Hornetu ideální volbu pro ukrajinské bojové potápěče. Pomocí pneumatického katapultovacího systému odpálili dvojici těchto dronů do vzduchu. Okamžitě se aktivovala nestandardní rádiová komunikace Hornetu, což v podstatě znemožnilo, aby ji nepřátelské systémy elektronického boje detekovaly nebo rušily. Potápěči ho navedli směrem k letecké základně, než převzala řízení navigace s umělou inteligencí. Díky tomu už pravděpodobně opouštěli oblast, když se Hornety přiblížily k Su-24M, který patřil 43. samostatnému námořnímu útočnému leteckému pluku ruské černomorské flotily.
Videozáznam a podrobná zpráva o misi od velitele Národní gardy Alexandra Pivněnka odhalily, že první dron zasáhl příď letadla dříve, než mohlo vzlétnout nebo být ukryto v blízkém hangáru. Druhý bezpilotní letoun pak přešel k rozhodujícímu útoku. Zaměřil se na oblast palivové nádrže Su-24M a poslal celé letadlo do plamenů. Útok byl rychlý a brutální. Rusy zcela zaskočil a nedali jim žádnou příležitost reagovat nebo odpovědět. Odtud pokračovala nemožná mise potápěčů, protože nyní museli uniknout z okupovaného území, aniž by byli spatřeni. Kapitola 5. Následky. Dron Hornet má maximální dolet mezi 130 a 160 km, což znamená, že bojoví potápěči museli být v době útoku v takové vzdálenosti od letecké základny Saki. I kdyby byli v maximální možné vzdálenosti, stále by to znamenalo, že se nacházeli několik mil za nepřátelskými liniemi v době útoku, kdy byly spuštěny poplachy a ruským jednotkám bylo nařízeno dávat pozor na skryté ukrajinské síly operující v oblasti. Pokud byla cesta potápěčů na Krym nebezpečná, jejich cesta zpět z oblasti byla ještě nebezpečnější, protože Rusové si nyní pravděpodobně byli vědomi jejich přítomnosti. Opět se museli spolehnout na všechny své dovednosti, výcvik a zkušenosti, aby zůstali klidní tváří v tvář extrémnímu nebezpečí a unikli situaci, v níž šlo o život. Nějakým způsobem navzdory všem překážkám uspěli. Zprávy uvádějí, že se potápěčům podařilo vrátit na území držené Ukrajinou, čímž dokonale završili zcela úspěšný útok. Operace. Su-24M byl zničen. Rusko přišlo o další část své bombardovací flotily. Co je však důležitější, ukrajinští speciální operativci vyslali svému nepříteli jasný vzkaz. Dokázali, že okupovaná území už nejsou pro ruskou armádu bezpečná k pobytu. Ukázali, že i místa vzdálená více než 160 km od frontové linie mohou být kdykoliv terčem útoku. A že i když si ruské síly mysleli, že mají trochu prostoru k oddechu, ukrajinští potápěči nebo jiní vojáci speciálních jednotek je mohli docela snadno sledovat. Skrytí na obzoru nebo ukrytí ve stínech. Jen čekají, až udělají další chybu. Vyčkávají na ten správný okamžik k útoku, aby znovu oslabili svého protivníka. Uvidíme se na dalším bojišti.